Strana 48, cvičení 2, přečteme si zadání. Rozhodněte, zda se jedná o trojuhelník rovnoramenný, rovnostranný nebo pravouhlý. K přesnému určení si strany trojuhelníku změřte. Tak tady je pravítko, tady je trojuhelník. Tak, od čeho bych začal? Já bych začal od toho pravouhlého, protože pravouhlý trojuhelník má jeden z těch vnitřních úhlů pravý, proto se jmenuje pravouhlý. No a od oka bych řekl, že tenhle ten úhel je pravý. Tak aby to nebylo od oka, aby to bylo přeměřené, tak používám trojuhelník s ryskou, k jedné straně Pravého úhlu přikládám rysku a tady výborně. Tady je pravý úhel, takže pravouhlý trojuhelník mám vyřešený. Tak, a teďka rovno, ramený, rovnostraný. No, tak to teda, rovno ramený, abych si vzpomněl, rovná ramena, ramena mám dvě. Jo, takže tam stačí dvě strany, aby byly stejně dlouhé. Tak tady si vezmu takhle pravítko do bodu M, jako kdyby to bylo kružítko. Ještě to trošku posunu a přeměřím ML. 2 metry, 2 metry, 2 cm, 6 mm skoro a tady tak něco podobného, ano. Tak tyto dvě strany jsou stejně dlouhé a teďka tahle Jestli to je 2 cm 6, no to, tak to, to není teda, to je přes 3. Takže ramena, dvě ramena, rovno ramený. No a toto by měl být trojuhelník rovnostranný, strany všechny stejně dlouhé. Tak, jedeme na to, přeměříme. 2 cm 6 mm, 2 cm 6 mm a ještě tady 2 cm, 6 mm, rovnostrany. To si myslím, že jsem se vůbec nesplet. Tak, čili pravouhlí, vnitřní úhel pravý, rovno rameny, ramena jsou dvě, takže dvě strany stejně dlouhé, třetí je jiná a rovno strany, všechny tři strany stejně dlouhé. Takže jsem si zopakoval, jak poznám pravouhlí, rovno rameny a rovno strany, trojuhelník,